Víte, o čem bylo to video? O kačenkách. A o čem ještě? Počkej, dej mi chvilku. O kačenkách. A o čem ještě? Kačenkách. Takže jmenuji se David Šiřa a vítejte u Skywarsu s kachničkou ve terase. V minulém videu ze Skywars jste si to strašně vylajkovali, strašně se vám to líbilo. Tak jsem řekl, že zkusíme zase něco novýho a dáme si kachní šílenství. Tenhle ten resourcepack, neptejte se ho, kde jsem ho vyhledal, neptejte se to a pochybuju, že byste si to chtěli zahrát. Ok, jdeme to raz, pojďme do nějaké arénky. Mně se nejvíc líbí ty kytky tady. Tráva prostě. Pozriš na ten vzduch, úplně všade jsou kačenky. Ovládli svět. Oni jsou i vo vodě. Oh, okay. Aj voda jsou kačenky. Oh můj bože. Oh můj bože, vidíš to co já? Já vidím samé kačenky, tak já si myslím. Já taky, já vidím jenom kačenky. Tamhle seš, Mety, Mety, Mety. Já vidím si kačenky nič. Nalevo od tebe, nalevo od tebe. Já nevím, kde jsou čestky, já vůbec nic nevím, já nepoznám co je co. To není o tom, že bys si nevěděl, ale prostě ty nevidíš cesty kačenky. Kámo, jak mám poznat co je meč? Leather bow, gold apple steak, golden legend. Taká mácká kačka. Teď nějaká kačka spadla. Kámo, leather bow, diamond pickaxe, okay, gold legends. Já vůbec nevím. Ty jsi mrtvý. Oh, tady někdo! Pojď, jasně, koho jsem zabil, kamo. Nice. Jede, spektuj mě, vidím kačka, úplný guvno, ale fakt úplný. Vidím jenom kačenky, všude jenom kačenky. Počkej, musím tady musím takhle objevit, co je gold pickaxe nechci. Kámo, já jsem úplně mimo, cože. Bottle enchanting, super. Já ti musím to klamat, ale... Já nevím, to je prostě úplný cringe strašný. To je strašný cringe, ale je to super. A já jsem tady neobjevil. Já budu fightit s Diamond Pickaxem, protože. A nebo já se tady vykrčím. Jo. Víš o tom, že ty se oblikáš do kačenky. A co to máš v ruce? Co? Kačenku? Modrou kačenku. Modrá kačenka. Ty to prostě jdete tak opisk pej, ty kokos. Kamo, ale počkej, zase. Já nevím, co je co. Já mám. Já jsem se lag, kámo. Tam si máme kačenky. Kurva. To je strašné. Je to strašné. Okay, let's go. Another one. Hej, kámo, já zase prostě wooden sword. Když dáš wooden sword, tak to vypadá úplně jinak. Ale úplně. Já mám prostě na hlavu modrou kačenku, kámo. Já hledám normální sword nějaký, ale tady prostě nic není. Já nemám vůbec nic. Diamond sword. Diamond sword. Ty máš sword? Cože? Já nemám nic. Kačenka natáhnutá, jak z takého Luna Parku. A tu taky mistr. Já mám fishing rod. Mám fishing rod. Tak pojďte sem, kačenku. Fishing rod, leather boots, potrofe chanty. Já než se vybavím, tak už mě někdo zabijí. To je hned. Jsi, já se zabijem, já mám svou kačku, co vypadá jak zbraně, ona je ohnutá normálně jak revolver. Butterbuck. Okej, já si dám takhle vodu. Co je tohle? Potrofe chanty, okej. Hodíme na nějaký kačenky tady. Počkej, co dělám? No, počkej. Aha, já jsem dal vodu, já jsem idiot. Na tak opět kačenky. Ale nevidím ty česky, jsou, a prostě te, nevidím ty česky jsou skoro neviditelný, já, prostě už, já vůbec já nevím, hele, já kdybych aspoň věděl, co, jaký jsou boty, já, nebo to, ale všechno je kačenka. No prostě, já nevidím to svoje jedno, lebo že někdo ma zabíjá. Jako říkám si, že jestli vyhrajeme jednu hru. A já zabil jsem někoho, já jsem tam profesionál, chlapci. Já jdu za tebou, já budu dělat děti. Shit, kámo, teď jsem mal spadnul, cože? Budu dělat, že jsem tě jakože neviděl, halo, vůbec tě nevidím, Počkej, čau, zombie. Guys, já vím, že jsem minule hejtoval týmování, ale já Meteora nevidím, jakože fakt ho nevidím vůbec, protože já všude vidím kačenky a on je taky kačenka, takže já nevidím nic, takže smůlka. Já nemůžem, toto se nedá ani komentovat, prepáč. Nedá, vůbec, ani trošku, hele, já tě chápu. To je rakovina, že... A natahuji kačenku, abych někoho zabil. Super. Co? Mě prostě odbuchla, došla velká kačenka a mě odbuchla velká kačenka. Okej. Okej, pohodičke. No. Počkej. Ano. Kámo, hej, to není ani trošku vtipný, až... Nepozeraj se na seba, prosím tě, nepozeraj se na seba. My jsme... Fakt nemám. To jsou velké kačenky. Oni jsou taky růžové, já nevím, co. Proč? To není normální. Bottle of enchanting. Oh, můj bože, mám kápy. Chyba dva jama. Co to mám na hlavě? Co? Já fakt nevím, hej, já ani nevím, kde je jídlo, já potřebuji mushrooms. Tak pojď. A jinak v středě je ten poslední týpek, ten z Manu E.T. a je celý v diamondových kačenkách, tak já nevím. Tak to je vážně super. Au. Prostě háčil on ta kačenky, víš, úplně pohodičke, víš? No, ne, v pohodě. Pojď! Kačenku. Ne! A jestli se mi dneska večer nebude zdát o kačenkách, tak fakt nevím. Já už aj v tom porně budem podle mě vidět kačenku. To je čo už povedať. Ježišmarja. Meteor raz bude chtít napsat svůj oblíbený název, bo nám napíše duck porn, protože... Ale co to je? Football? Co? A co mi má říct football? Small ball, knockback, ta dvě, aha. Tady někdo je. BOOM!
Co mám robiť? Já vůbec nevím, co mám robiť. Co? Já nevím, kde jsou taky čestý. Kámo, co to máš na hlavě? Ježišmarja, to je tak strašně špatný. Já nevím, já si jim ho prostě na seba nahážet kačenky. Čau, kačenka. Čau, pago. Macha, tamhle na tebou je někdo. Macha, skočil. Pojď. Nice. On hodil za. Macha, jak to bejde, jak to... To je vůl. Počuji, neč ti ukážem, hej. Já prostě nevím, co mám... Pavuk si prostě chytil kačenku, len tak, víš, pohodičke. To se tak každý den stává. To je tak strašně úžasný. A to něco do seba určitě, nevím ti klamat. No naprosto, hele, všude jsou kačenky. Koukej na to. Prostě, jako prostě, jestli se mi o tohle fakt nebude večer zdát, tak... Kačenka jak dort, pohodičke. Cože? Počkej, to musím vidět, aha. Čekaj, on tu někde je, chlapec, tu na. Jo, je nad tebou a dva tam jsou, ještě jeden, bacha! Musím si dát nějaký kit, třeba Iron Golem. Jo, aha. Free kit, no, ok, dám si tohle. Mám wooden pickaxe, že poznáš ten svor, no, kačenka je malý. Jo, tak malinko. Tak revolver, že ti hovorí. Je to malinko zahnut, ale vypadá toto. Aspoň poznáme, co je meč. Aha, co mám teda spravit? Jak mám někoho zabít? Ví to, co mám robit? Já vůbec nevím, kámo, ptáš se toho špatného člověka. Player trap, player tracker, co to je? A já jdu rychle z tohohle místa, protože tady se mi to nelíbí, musím trošičku mimo. Já jsem chápeš, někoho jsem zabil, prosím, tak co mal? Také věci. Rychlo, ber to na všetko na seba, rychlo, tak. Diamond sword, já mám nějaký swordy konečně. Okej, zase, a mám snowboardy, vlastně kačenky, to je pohodičké. Já čekám, až někdo přijde a bude mě chtět zakačenkovat. To je prostě nejhorší to, že ty si musíš všetky ty itemy čítat, že čo to je. Přesně, já si to tady čtu jak idiot, já vím diváci, že vám to asi leze na nervy, ale co kdybych se místo helmy oblíkl třeba... Nohavice, alebo tak. Nohavice, přesně. Víte, jak by to vypadalo? Jako já, co se převlíkám, ano. Aha. Každý to kvák, tak je sekunda do smrti. Já jsem si vypol zvuky, lebo já už by som bol mrtvý. Keď po tomto videjku neskončím v blázinci, tak ma najdete u mňa na kanále. Jo, podívejte se na Meteorazu v kanál. Je tam míň kačenek, to vám říkám. Je tam míň kačenek, rozhodně míň kačenek. Já si myslím, že na celom světě je mě kačenek jak v tomto rýsu respeku. A mám meč, pohodičke. Já nemám ani tak ten meč. Jo, super, mám meč, paráda. Hele, ale jako... Co tu ještě může také být? Kačenka. Dětičky. Kačenky. Prostě. Kačenky tu můžu být. A vy to, o čem bylo to video? O kačenkách. A o čem ještě? Počkej, dej mi chvilku. O kačenkách. A o čem ještě? Kačenkách. A co to je za video? Kačenkový video. Co? Já nevím, čo mám. Nepýtaj sa ma, hej. Nepýtaj sa ma, lebo neviem ti povedať, čo mám. A mám sharpness meč. Aha, nemám. Super. Nemám nič. Pohodičke. Pohodě, naletí kačenka. Kvá. Ale po dlouhý době jsem našel konečně nějaký to. Zabiju někoho. Zabiju. Prosím. Yes. Pojď umři, prosím. Já nemám rád tohleto PvPčko, ale co? Guys, to není tak jednoduchý, jak to vypadá. Tohle je milionkrát horší. Jestli někdo udělá ten skačenek, tak skončí na kůlu, hej, to vám fakt jakože říkám. Já si normálně myslím, že by místo těch kvá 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 byla normálně ta melodia z Despacita. Ne, prosím, ne. Hej, jestli tohle někdo udělá, tak skončí na kůlu jako Ned Stark, hej, to vám říkám jako. Já vypínám obrazovku, čau. Hej, úplně jak prostě přestaneme natáčet a ty půjdeš třeba do kuchyně si udělat pro mrkev, tak prostě místo mrkve budeš vidět kačenku. Když se podíváš na Elišku a bude tam kačenka, chápeš prostě. Ježišmarja. Diamond chestplate, leather cap. Ach, můj bože, rečo toto. On prostě ten diamond vypadá jak kačenka. Fakt, tak jo no, tak jo. Despa, kvák, kvák, pomoc, prosím, umři. Jo, jasně, radši skoč. Mám, jo, co? Pojďke. Počkej věci. Vůbec. Kámo, kde jsi ty? Jseš ty? Ja? Hej, co to je za chujára? Chceš povedat něče moje yes! Diamondové kačke? A kde máš diamondovou kačku? Papa. Ne, pro, karma, kurva. Karma! To není ani trošku vtipný. Trošku to není vtipný. Já musím jít rychle za ním, ale ty kačky se nedá ani stávat. Do it, kapo, do it. Nevidíte. Ne, on dělá, že tě nevidí. A vidíte, pak. Je to strašně zlomá ten lux prostý, vieš? Mám nějaké vajíčko? Máš kačenku? Kokos, má vajíčka. Můžeš mít vajíčko, když máš kačenku. Vlastně. Dobře, kámo, kapo, dobrý, super. Nice, a ještě jeden tady. Má na hlavě kačenku. Pacha. Ty, ej, skoro! Už se chystá na tebe. Už. Pojď. Nice! To si děláš ze mě srandu? Vyříš mi kačenku! To jsi neudělal. Já jsem byl v tom, že je posledný. Já už nemůžu nemusit kačenky. Já bych se neplakal slzy, ale kačenky, kdyby jsem plakal. Je to strašný kentus, hele. To je horší jak back to school videa. Jako to, že fakt to si dál, jak někoho nezabila škola. Tak tohle rozhodně vás dodělá. Rozhodně. To vás musí dodělat. Ne, že bych vás chtěl zabít, ne, já potřebuji use guys, ale chápete, prostě já si pro vás to nejlepší a věřte mi, že kačenky jsou život. Prosím, ahoj. Kačenku. Čau, kde jsi? Vidíme se si kačenky. A je tu někdo? Je tu kamu, nikdo, je tu ta kačenka. A to jsem já teď! A.
jak vás mám spoznať, vy si všetky kačenky. Aha, to je ten typek má, to je typek, který se jmenuje The Ducky. Aha, okej, okej. Pojďme se na ně podívat. Jo, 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 kámo, pojď kámo, zabij Duckyho. Zabil tě kačenka. To je prostě jak boh této hry. Toto je největší cancer video na světě. To není video Datla. Nejste na videu u Datla, jste u videa Uvity. Ne u Datla, tam není Ducky, tady není Ducky, tady jsou Duckové. Ale tak si uvědomuju, že ta dlová přítelkyně se taky říká, jmenuje Ducky. A je to kačka. Já co vám hovorí na toto, lebo... Já nenávidím kačenky. Někdo je tady, au! Nech mě. Okej, takže to slovo videa, pokud se vám video líbilo, že teda to palec nahoru, koment, pro subscribe kanál. Zabijte kačenky, prosím, protože fakt vám udělají tohle z Minecraftu. Podívejte se na Metorazův kanál, kde je mín kačenek, rozhodně mín kačenek, než u Datla a u mě. A to všechno slovo videa. Mějte se a ahoj.